Takže ahoj, vítejte v mém novém začátku jízdy. Není to jízda jako točí Glory, ale prostě mě to napadlo. Bude to jízda něčím, něco prostě. Jízda, nevím, jízda světem třeba, nevím. Takže fakt to. Když něco se vám nebude líbit na videi, tak mi řekněte, co se vám nelíbilo, co mám zlepšit a tak dále. Tak no. Takže bych se teda chtěla zeptat, jak teda budu teda takže bych chtěla jako vědět, co jsem zkazila na těch videích a tak. A jinak podle videa budou podle lajků a odběratelů. Tak no. Tady jedna holka, klidně s ní ještě dotočím to video a tohle video bude trvat 3 minuty, takže nevíte. Tohle to znám, myslím, že měla už ve Friendu, myslím. Takže, dobrý. Hej, to je Tyra. Jaká co za? Jo. Ježiši, pardon, promiň, že tady píšu jako to, takový ty nesmysly. Jak jsem řekla, tohle video bude 3minutový, takže za chvíli to ukončím prostě 11 sekund. Hnedka pak natočím další a pak to dám taky zase tam. tak ahoj.